Tak, dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám od dalšího. Dneska si zahrajeme zase Minecraft a vezmeme si nějaké torčky, ne úplně. Budeme spíš těžit dřevo. Naštěstí za svým baráčkem mám farmu na dřevo, takže budeme prostě farmit. A ChatGPT mi napsal, že bych si měl udělat farmu, takže právě proto teďka těžím dřevo, abych se mohl udělat farmu. A docela mi to pomohlo, protože jsem se v tady tom prostě zasnudil, když jsem nic nemohl najít. Jajky, musím kopat tady ten. Tím by zajímalo, co se stane, když to takhle stane. Kdyby spadnu? Ne. This is no Minecraft logic. Kámo, z toho musí něco padnout. Tak asi tam stavení, že bude pršet. Počkejte. Počasí, bouřka. Musím si zatím vyspat. Jaj. Já nevím, proč furt spím s tím štítem. No. Dobré. Zombálci. Tak až umřou. Tady vybuchl creeper. Tak z toho by mohla být moje nová jeskyně. Spíš kejvka, ale ok. Bum, bum. Hele, pro mě vaječko. Tak ať tady bude tady. Kámo! Hokus pokus, brácha. Ok. Sakra, bude zadu. Sorry. Chceš tam jít? A tam je. Kurník. To je blbý. To jsou blbý. This is blbý. Ona tam spadla. Ne. Ona je tak Oni jsou ty slepice tak blbý. Ty vole. No my problem. That is no my problem. That is no my problem. Nic se podle mě nestane. Jako blížek. Posípte metený. No. Budeme prostě kopat. A počkáme si, že No, tak to nedám. Sakryš. No, tak to je docela hodně v zadečku. Protože my potřebujeme, no tak víte co? Ale budeme zatím jenom craftit. Jej, banánku. Aligatore.
budu přeskládávat truhly. No. To, budeme si koukat, jestli mi vyrostou ty sazeničky. Když se tam zakryš bere. Jajka! No to, čo to tady je? Tak. Čas. Zápas. Tak počasí. Jiný čas. No. Na 8, 3. Časíme. Haló. Dva. Čtyři. Minus. Tři. Go kill me. What the fuck? Prosím, kámo. Prosím. Jo, když tak se omlouvám, že jsem zapomněl zase mluvit. Tak sorry, no, ale... tak čau. No, ale my se vidíme u dalšího videa, bude tady na to další part. Nekoukej. Jo, čau.